Krásný den, přátelé, je tady další díl Charitolku, podcastu se zajímavými lidmi. A mým dnešním vzácným hostem je inženýrka Dana Drábová. Ano, předsedkyně Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Krásný den. Dobrý den. Paní Dano, mě na vás baví vaše energie, váš smysl pro humor, to, jak přistupujete k věcem, někdy i poměrně vážným. Přesto všecko, že jste vysoce postavená osobnost v této republice, přesto všecko, že vlastně dohlížíte na tu bezpečnost jadernou a přesto všecko, že v úřadu jste v podstatě už 25. rokem. Kde berete energii a kde berete nadsázku a humor? Já o tom hlavně nepřemýšlím. Nejdůležitější, a měla jsem to štěstí, že jsem to buď dokázala, nebo mohla mít a můžu mít, je být sám sebou. Mm-hmm. A nebrat se vážně. Některé poměrně příjemné a fajn lidi občas sebemenší funkce, říkáme, změní. Vy jste v vysokém postu 25. rokem a mám pocit, že jste pořád stejná. Pořád vás lidi vnímají tak, jako vás asi znali i vaši přátelé blízcí předtím. Je to velká fuška zůstat sám sebou a nezbláznit se z toho? Mně to nějakou velkou práci nedá a mluvil jste o blízkých přátelích. Já se na ně hodně spoléhám v tom, že kdyby člověk začal ujíždět a měnil se někam, kde oni sami by ho neradi viděli, i když můj život za mě nikdo žít nebude, nemůže prostě. Takže řeknou, co blbneš, ženská. Zatím, párkrát se mi to stalo, to je pravda, ale zatím to nebylo nic tak pro mě fatálního, abych se nad tím hroutila. Žijeme v malé zemi, kde přesto všecko funguje to, čemu se říká lobby. Máme tady tu politiku samozřejmě propojenou, ale na druhou stranu energetické potřeby státu, etika, otázka bezpečnosti, to je jedna věc. A potom ty tlaky, které samozřejmě člověk na vašem místě, kterým musí čelit, ať je u moci jakákoliv vláda. Máte i ten humor a tu nadsázku v tomhle ohledu? Používáte to i v těch vysokých kruzích? Když je potřeba někoho srazit na zem zpátky? Já jsem to hlavně, a zase víc štěstí než rozumu, v průběhu svých profesních kontaktů s 11 premiéry, a nespočítám kolika ministry, to teda fakt nedám, nepotřebovala. Mm-hmm. Nás zatím každá vláda, ale to i mého předchůdce ve funkci, mm-hmm. respektovala a věděla, že když náš tým něco řekne, tak je záhodno o tom přinejmenším uvažovat. Mm-hmm. Já jsem se s žádným politickým tlakem a fakt za 25 mm-hmm. let nesetkala, kromě jednoho okamžiku, kdy si pan ministr tehdy, pan ministr životního prostředí Bursík usmyslel, že ten úřad zachvátí a podle německého modelu z něj udělá odbor na ministerstvu životního prostředí. A tak to chvíli trvalo, než mu bylo vysvětleno, a já jsem mu to nevysvětlila, fakt ne, že takhle ne. My se tady dovíme i takový hezký zákulisní věci. Vy jste jaderná inženýrka, ale někdy vás někteří titulují jako jaderná fyzička. Je to špatné označení? A pokud ano, tak proč? Jaký je mezi tím rozdíl? Je to nepřesné označení, když my jsme na fakultě jaderné fyzikálně inženýrské v prvních dvou ročnících absolvovali i jadernou částicovou teoretickou fyziku. Nicméně, jaderná fyzika jako taková se studuje spíše na matematicko-fyzikální fakultě a je zaměřená, abych tak řekla, méně prakticky a více vědecky. České vysoké učení technické vychovává inženýry. Mm-hmm. A já jsem ráda inženýr, protože já zrovna žádný velký vědec nejsem, ani jsem si na to nikdy nehrála. Ale troufám si říct, každý máme ego, že jaderný inženýr jsem docela dobrý. A teď ještě tam je jeden faktor.
Já nemám úplně ráda, asi si na to příští generace zvyknou. Takové to násilné vytváření ekvivalentů v ženském rodě, jestli mi rozumíte. Čili inženýrka, fyzička. Inženýrka je v pořádku, to už jsme si na to zvykli. Ale ta fyzička, to mi spíš připomíná tělesnou zdatnost, jo, ano, než název povolání. Čili jaderný fyzik v podstatě, když bychom tak měli. No ano, ano. A neurazím se ani za jaderného inženýra, ale ta inženýrka, to už jsme si zvykli. To ona je to všechno otázka vývoje. Protože někdy na konci 19. století se také říkalo paní doktor, ano. Ač těch doktorek moc nebylo a dneska doktorka je pro nás úplně normální součást českého jazyka. Takže já si myslím, fyzička doufám ne, to je fakt strašný. Kvůli tomu, co jsem řekla, té podobnosti s fyzickou zdatností. Ale mám jedno velmi neoblíbené slovo, které se pravděpodobně součástí češtiny stane, a to je hostka. Ano, to mě taky nejde přes pusu moc. Ale já teď trochu odbočím a trochu nadsázku. Občas vás nazývají jadernou lady, ale taky, aby se neurazíte, jadernou babou. Jak jste, když jste poprvé slyšela nebo přečetla si tohle, jak jste reagovala? Protože vím, že nadsázku humor máte ráda. No, vzhledem k tomu, že jsem si to vymyslela. A dokonce, aha. Tak jsem reagovala, to je geniální přece, ne? Když je to můj výtvor. Já vám to trošku osvětlím a posluchačům. Nechala jsem se v roce 2016 přemluvit k tomu, abych podpořila starosty a nezávislé v kampani do krajských voleb ve Středočeském kraji, kde jsem doma. A k tomu ovšem patřila, fakt to byla výborná zkušenost. Kdybych ji neměla, tak bych byla ochuzena. Ale také už vím, že nikdy více. No ale nicméně, k jaderný babě. Billboard. Morda na billboardu. Heslo. Jaderná lady to ohlídá. A se říká, blbý. Dejte tam jaderná baba. Dobrý, to se mi líbilo. Jediná potíž byla v tom, že si marketingový tým starostů a nezávislých koupil billboardovou plochu, tehdy to ještě bylo legální, blízko benzinky v Průhonicích, a já každý ráno z těch pišel jedu do Prahy, tak jsem se na to každý ráno musela koukat. To jsem úplně teda nebyla ráda. Vy jste zmínila i tu politiku, i tu regionální, že vy jste také od roku 2020 místo starostkou Pišel, kde žijete. Je to složité, i myslím časově, energií spojit ten váš vysoký post s tím, že nejste jenom místo starostkou, ale jste tam vážně doma. Vy za ty Pišely velmi bojujete, jste takový, jak bych řekl, patriot velký. Je to někdy složité odloučit tu malou politiku v uvozovkách s tím patriotismem, že vlastně jako ten občan chci něco, ale jako místostarosta třeba musím občas prosazovat na tom zastupitelstvu nějaké zájmy. Jde to dobře odloučit? Já s tím problém nemám a myslím si, že pišelské zastupitelstvo, co já pamatuju, s tím problém nemělo nikdy, protože my jsme tam pro ty tety a strejdy, sousedky a sousedy, a musíme vyvažovat mezi zájmy různými, ale na druhou stranu vždycky je možný zajít do Sokolovny na pivo a říct si, hele, pojďme, uděláme to takhle, takhle, takhle. Nějaký kompromis, já nepokládám kompromis za sprosté slovo ani náhodou, je potřeba udělat, nebo se nepohneme nikam, nikdo nebude mít nic a budeme naštvaný hodně všichni. Tak pojďme to udělat tak, že budeme naštvaný všichni, ale jenom trochu. A chvilinku. Když teď přejdu k těm vážnějším věcem, máme tady už více jak 2 roky válečný konflikt na Ukrajině. Samozřejmě všechny napadlo, co teď bude s bezpečností, protože jsme mnozí zažili ten Černobyl. Samozřejmě, že všichni se k tomu vyjadřovali, i ti, kteří neměli. Myslím k tomu té bezpečnosti. Jak to dneska máme s tou naší jadernou bezpečností? Protože přesně když, a vy se i o to životní prostředí velmi zajímáte,
když si vezmu všechny ty zdroje, tak nám ta jaderná energie pořád vychází jako nejčistší v tom ohledu, i když jsou tam všude nějaké plusy a mínusy. Můžeme my se v České republice přes to všecko, co se pár stovek kilometrů děje od nás, cítit stále bezpeční? Můžeme se cítit bezpeční, můžeme si pořád říkat, my máme velké štěstí, že žijeme v jedné z nejbezpečnějších zemí na světě. Sice máme velkou tendenci kafrat, že to tak není, ale to snad má český člověk v genech. Ale musíme se s tím smířit až na to, že nám to vytváří trochu zbytečně negativní atmosféru, protože my se máme fakt dobře. Znova to zopakuju, žijeme v bezpečné zemi, a to i v aspektu té jaderné bezpečnosti. Vím, že naše jaderné elektrárny, které máme dvě, jsou považovány, a pokud se pletu, mě zrašte, mezinárodně mezi jedny z nejbezpečnějších, nejlépe vytvořených, možná protože jsou poměrně mladé, nové, a že ta bezpečnost je opravdu na prvním místě. Čili nikdo z nás se nemusí obávat, pokud by přišlo něco nepředvídatelného, čemuž asi nezabrání nějaké obrovské zemětřesení a podobně, že i kdyby se někdo pokusil, dej bože, tu bezpečnost té energie, té elektrárny ohrozit, že stále vydrží jedna i druhá? Že je na to myšleno? Tak pojďme si to okrajovat po kouscích. Naše jaderné elektrárny byly spouštěny s odstupem 20 let. Z čehož plyne, že ta první jaderná elektrárna v Dukovanech je už ne tak mladá. V roce 2025 dosáhne 40 let, což dříve bylo považováno za optimální věk, kdyby ta elektrárna mohla jít do důchodu. Ale jak se zlepšily naše znalosti, schopnosti, technologie, tak můžeme uvažovat o tom, že ještě 20 let nás Dukovany budou doprovázet a dodávat zhruba 20% naší spotřeby elektřiny. Temelín, jak jsem řekla, je o 20 let mladší, to znamená, byl spouštěn v roce 2000, jeho první blok. A tím pádem můžeme předpokládat, že když se ČES bude o Temelín dobře starat, tak jako se stará o Dukovany, tak ještě v roce 2065 bychom tady mohli mít zdroj, který zase, stejně jako ty Dukovany, pokrývá 20% naší spotřeby elektřiny. Nízkoemisně pro elektřinu z těchto dvou jaderných elektráren nemusíme kupovat emisní povolenky, což je v dnešním světě činí hodně efektivní, protože cena povolenky hraje v ceně elektřiny čím dál větší roli. Tak, co se týká, řekněme, bezpečnosti projektu té jaderné elektrárny, protože projekt to je jenom jeden z faktorů, který tu bezpečnost vytváří. Tak všech těch šest bloků se odvíjí od projektu úplně nejrobustnějšího, jaký na světě zatím existuje. Promiňte mi teď technický výraz. Reaktor chlazený, moderovaný lehkou vodou pod tlakem. První takový reaktor vyvinula americká firma Westinghouse pro jadernou ponorku Nautilus v roce 1954. A od té doby se ukázalo, že tyhle bloky jsou opravdu velmi spolehlivé, velmi robustní, a tím pádem dneska máme v provozu 440 jaderných bloků ve 33 zemích světa. A z těch 440 je asi 380, není to na jednotky správně ty počty, protože to fakt v hlavě nenosím. Právě těchto tlakoutních reaktorů. Což znamená, že tyhle projekty jsou z hlediska té své robustnosti velmi oceňovány. A prakticky všechno, co se dneska ve světě staví, což je asi 60 bloků,
tak jsou reaktory tohohle typu, což o něčem svědčí tedy. Ne, že by to byly vždycky od stejných výrobců, ale ten základní projekt, ta jeho myšlenka, ten jeho koncept je ten samý. Osvědčilo se to, tak se to používá, což je dobře. No ano, funguje to, funguje tak to. Na to nešají. A proč to měnit? Já jsem tady zmínil ten válečný konflikt na té Ukrajině, který samozřejmě zasáhl přímo i nepřímo každého z nás. Je nějaký zásadní historický zlom, jak ta válka na Ukrajině změnila to pole té státní energetiky? Je. A není jediný. První zlom nastal ve chvíli, kdy se ukázalo v plné nahotě, že Putin a jeho spřeženci jsou schopni a ochotni použít energetiku jako zbraň. Byl podzim 2021, ještě jsme všichni doufali, že si to Kreml rozmyslí a ostrou válku proti Ukrajině nezahájí, ale už se projevilo to, že ve chvíli, kdy Evropa potřebovala zvýšit dodávky ruského plynu, protože obnovitelné zdroje měly další a podstatnější omezení dodávané elektřiny, zejména v Německu, než bývalo obvyklé, tak ruský Gazprom dodržel do písmene všechny kontrakty, které měl, ale nedodal ani o kubík víc. Což znamenalo, že my jsme se dostali do prvního cenového šoku, řekněme, kdy cena elektřiny na evropských trzích se zvýšila třeba pětinásobně, něco takového, protože ona je velmi pevně svázána s cenou plynu. Další věc, která měla dopad na změnu úvah o energii a energetice v celé Evropě, byla úvaha o tom, jak se té závislosti na Rusku zbavit. No to jsme si ještě do dneška nezbavili, ale jaký v míře rozumně dosažitelné omezit. A tam se ukázalo, že to, čemu se říká zelená dohoda nebo Green Deal a na co také jsme aspoň někteří hodně intenzivně frflali a frfláme, je částečně, ale jenom částečně motivován snahou o zmírnění vlivu člověka na klima a o více těch nízkoemisních zdrojů v našem energetickém portfoliu. Ale z větší části a dlouhá léta je motivován právě snahou o snížení podílu fosilních paliv. Což teda doručuje to snížení emisí, ale hlavně to doručuje snížení závislosti na takových ošklivých režimech, jako je například Rusko. Začíná se ukazovat, že tohle se Rusku hrubě nelíbilo už někdy okolo roku 2005, kdy se s těmito úvahami začalo. A že ta hybridní válka, kterou proti nám Rusko vede, také využívala financování organizací, které bojovaly proti jaderné energetice, ale které bojovaly proti obnovitelným zdrojům. Protože o Rusku se ne nadarmo říká, že to benzínka světa obklíčená svými jadernými zbraněmi. Když se, vy jste v jednom rozhovoru se zmínila, že lidé jsou často radiofobní. Samozřejmě při slovu radiace každý spozorní, ale my, když jdeme na obyčejný rentgen, tak jakousi dávku radiace do sebe dostaneme, byť samozřejmě asi ne nějak nebezpečnou. Ale jak to s tou radiací kolem nás je? Je to, když to řeknu lidsky, rok od roku lepší, horší, stejné, pokud se neděje nic výjimečného, tak myslím. Co se týká radiace, která doprovází tuhle planetu od jejího vzniku, říkáme ji přírodní,
tak ta je rok od roku stejná a tvoří podstatnou část našeho průměrného ročního záření. Dá se říci, že jaderná energie, její projevy jako radiace, radioaktivita tady byly dávno předtím, než se tady objevil náš první předek. A budou tady dlouho potom, co poslední člověk tuhle planetu, ať už to bude dobrovolně nebo nedobrovolně, opustí. Takže ať chceme nebo ne, tak každou vteřinu našeho života jsme ozařováni. A víceméně v závislosti tedy na konkrétním místě, kde se nacházíme na té modré planetě, tak víceméně stejně, pořád. Zmínil jste medicínu. Tak tam to ozáření z lékařských zdrojů rok od roku narůstá, protože frekvence vyšetření, využití počítačové tomografie, frekvence vyšetření pomocí nukleární medicíny, tedy radiofarmak vpravených do organismu, rok od roku roste. Ty dávky, to jste také velmi správně zmínil, nejsou nikterak ohrožující. Vždycky je tam ten konkrétní přínos, to vyšetření nám zlepší kvalitu života nebo nám ten život zachrání. Nesmí jich být asi moc za sebou v nějakém krátkém časovém úseku, že jo? Asi. No nemělo by, ale na druhou stranu potom je to na úvaze ošetřujícího lékaře, indikujícího lékaře, co je větší přínos. I kdyby to byly dávky, které, nebo vyšetření, která jdou poměrně těsně za sebou, tak to zvážení, že když to neindikuje, když to vyšetření nebude provedeno, tak může dojít ke ztrátě podstatné informace, která by mohla třeba ten život zachránit, tak vždycky má přednost ta konkrétní zdravotní indikace. Nikdy se nedostanete jako pacient do situace, že by vás to vyšetření ohrozilo. My se tady dovídáme hezké zajímavé věci. Pokud, pardon, ten přístroj správně funguje a lidi, kteří ho obsluhují, s ním umějí řádně zacházet. A to je zase úkol mých týmů, aby na tohle dohlédli. A vždycky je tam ten lidský faktor. My jsme podcast, který se věnuje charitě, charitní činnosti, nejenom jí. Vy sama jste člověk, který se charitě svým způsobem taky věnuje a určitě nepřehlíží některé potřeby. Je nějaká forma pomoci, kterou vy vždycky vnímáte jako důležitou pro ty potřebné? Vy sama se třeba zúčastníte některých projektů nebo sbírek, nebo ať o tom nemluvíte, ráda přispějete. Jaký k tomu máte vztah? Já jsem vychována tak, že když člověk má více, než potřebuje, tak se má dívat kolem sebe a hledat ty méně šťastné a podle svých schopností pomoci. Občas si vyberu něco, co vzhledem zase, každý má ego, ke svému poměrně velkému dosahu na sociálních sítích pomohu takzvaně odpromovat. Ale to neznamená, že bych někomu vnucovala, kam má přispět. Jediné, co ráda předkládám k úvaze, máte něco navíc, vyberte si cokoliv a přispějte. Každý může dle svého uvážení, dle svých možností. Jste v jednom rozhovoru říkala, že se řídíte desatrem. Jak se projevuje světonázor nebo přístup ke stvoření v oblasti etiky, jaderné energetiky? Týká se ten etický přístup taky ochrany životního prostředí? To rozhodně. A konec konců vezmeme-li si desatero, ne tedy všichni jsou schopni naplňovat všech 10 božích přikázání, tak jak je tedy Mojžíš přinesl z hory. Ale do míry rozumně dosažitelné to obsahuje návod k životu. Návod ke slušnému životu. Návod k tomu,
jak zacházet se světem, abychom spolu vydrželi navzájem a příliš si neubližovali, ale také to obsahuje návod k tomu, jak se chovat nejenom k lidem okolo nás, ale i k okolí jako takovému. Takže já jsem daleka toho zdvíhat ukazováček a říkat, ty se nechováš, protože jsi se smilnil nebo něco takového. Na druhou stranu, ano, všechna pravidla jsou dodržována do té míry, do které my křehké nádoby lidé jsme toho schopni, ale měli bychom si jich být aspoň vědomi. Hezká slova. To je jednu věc, kterou střihneme dovnitř, protože na to já jsem trochu zapomněl. Stále se neustále se hovoří o cenách energií, jak je drahá, nejenom kvůli válce na Ukrajině, ale celkově. A vy jste osobnost, která se nějakým způsobem podílela na smlouvě nebo podkladech pro to, aby ta energie byla pro každého nějakým způsobem dostupná, aby ty ceny nebyly přemrštěné, aby samozřejmě kopírovali to, co je potřeba k vytvoření té energie. Máme se, paní Dano, bát, nebo naopak můžeme si ulevit, že takové ty šílenosti, které tady v posledních dvou letech byly s těmi energiemi, elektřina, plyn, že už jako můžeme být v klidu, anebo se nám může vyšplhat ta cena zase do nějakých závratných výšek. Máte nějaké tajné informace v uvozovkách? Ony nejsou tajné, ale příliš se o nich nemluví. My jsme se do těch opravdu velmi nepříjemně vysokých cen elektřiny a plynu dostali tím, že stát nebyl schopen uregulovat jedno z obrovských dodavatelů elektřiny a plynu, a to byla Bohemia Energy. Krach Bohemia Energy, protože pan Písařík a jeho kolegové prostě normálně spekulovali na okamžité ceny elektřiny na burze a neměli nakoupeno za nějaké rozumné ceny, rozumné množství, které by dodávali těm svým koncovým uživatelům, těm svým zákazníkům. Ve chvíli, kdy ty ceny elektřiny, říkali jsme si, že to bylo na podzim roku 2021, tak prudce skočily, tak pan Písařík proto neměl žádný polštář. A prostě zkrachovala Bohemia Energy. Ale co to znamenalo? To znamenalo, že zůstalo milion odběrových míst závislých na takzvaném dodavateli poslední instance. Tihle dodavatelé poslední instance, ČES, E.ON, Innogy, Pražská energetika, to jenom zmiňuji namátkou, některé nemá v úmyslu vůbec nic s tímhle výčtem, tak neměli nakoupeno, protože nepočítali s tím, že se Bohemia Energy ze dne na den složí. A museli nakoupit za ty obrovitánsky vysoké okamžité ceny na lipské burze. Co to znamenalo? No znamenalo to opravdu to, že milion odběrových míst mělo ty ceny elektřiny a plynu, já bych řekla, možná i násobně vyšší než okolní státy. Kvůli tomu, nejen kvůli tomu, ale zejména kvůli tomu, že si stát nedokázal uregulovat Bohemia Energy. Tak, a teď k té vaší otázce. Vidíme, jak tahle ta facka v podobě velmi vysokých cen elektřiny a plynu nás dokázala vzpamatovat. A to jak na straně státu, který zajistil dodávky za poměrně rozumné ceny. Ono totiž je největší cenový šok vznikne, když se vám projeví nerovnováha mezi nabídkou a poptávkou. Jakmile máte obrovskou poptávku a malou nabídku, tak co? Je to drahý. Takže stát dokázal tu nerovnováhu do míry rozumně dosažitelné kompenzovat. A druhá věc, která nastala, je to, že jsme si uvědomili, že můžeme udělat spoustu věcí i na straně toho spotřebitele. Že se dá spousta věcí ušetřit a my jsme o tom jenom prostě nepřemýšleli. Protože jak ta elektřina, jak ten plyn byly tak zatraceně levné, že jsme klidně topili na 25 stupňů.
A přitom každý stupeň dolů znamená něco okolo 8% ušetřených nákladů. To samé s tím svícením elektřinou jako takovou. Že? Paní Dano, když se bavíme o energii, tak když vy nemusíte do úřadu, nemáte jednání, zkrátka nemusíte takzvaně nic, máte klid pro sebe, kde vy čerpáte a z čeho čerpáte svou energii pro sebe, abyste zase mohla dál tu energii vydávat? Vy jste zmínil místo starostování v Píšelích. To je velmi dobrá věc na to, že přepnete ten mozek do řešení úplně jiných věcí, než řeší v tom úřadu. Druhá věc je, že já jsem velký chorec, jsem velký chorec. Tak, kolik kilometrů ujdete průměrně, třeba týdně, měsíčně, máte to spočítané? Tak já se snažím těch doporučovaných, ne teda každý den, ale v tom týdenním penzu těch 10 000 kroků denně ujít. No a když opravdu mám nějaký rozsáhlejší čas, tak se seberu a jdu do Sázavy, což je od nás asi 30, a tam sednu na Pacifik a jdu zpátky. Takže to je taková čerpačka energie, která vám dodává energii pro další fungování. Je něco, co byste si ráda splnila ještě? Takový váš cestovatelský životní sen, něco, co, na co jste neměla čas? A nebo tu energii? Tak energie by snad byla, ale čas jsem opravdu neměla na to podívat se do Himalájí. Ne, že bych lezla na 8000, to fakt ne. Ale takový trek okolo Annapurny, to je asi 30-letý sen. A druhý, ten na mě přišel asi tak zhruba, když jsem říkala, kam já zdrhnu před oslavou kulatých narozenin, tak jsem si říkala, odjedeš na Aljašku. No neodjela jsem, protože byl covid, takže to je ten druhý. Tak to jsou velké výzvy. No tak my vám přejeme, ať se podaří je zrealizovat. Děkujeme za všechny informace, které jste nám dala, protože si myslím, že řadu věcí mnozí z nás neví nebo tuší. A hlavně přejeme zdraví a mnoho energie ještě pro další roky, protože to 25. výročí ve vašem, nebo v čele vašeho úřadu nekončí. A ať vy zkrátka dobře máte stále důvod zůstávat a být v podstatě tím člověkem, který spojuje. Mám pocit, že zrovna vy jako osobnost tohoto formátu dokážete spojovat, i když někteří politici rozdělují. Když to posoudíme podle některých zuřivých výkřiků, kterým já se teda bavím, ale opravdu se cynicky, zlomyslně bavím tím, co jsou někteří pod rouškou anonymity sociálních sítí schopni vytvořit. Tak myslím si, že ještě nějakou dobu v tom úřadu vydržím. Loni proběhlo podle služebního zákona výběrové řízení, takže já mám mandát do roku 2028, pokud se nepletu. A to mi bude hezkých 67, takže tohle je poslední mandát a snad se dožiju toho, že ho dosloužím. Tak držíme pěsti, hodně štěstí, moc děkujeme za to, že jste přišla. Děkuju za pozvání, ať se vám dobře daří. To byla inženýrka Dana Drábová, předsedkyně Státního úřadu pro jadernou bezpečnost a místostarostka Píšel. Mějte krásný den a příště u Charitolku se s vámi opět těší René Kekely.